Dobrý den, já jsem Tomas a jak je na světě světa a chtěl bych vám dneska ukázat Factory, neboli svítící brouky a chtěli bychom postavit elektrický obvod. Povedete, tady ty brouci pak budou svítit takhle, jak to tady ukazuje. Tady světlu se bude svítit jenom zadek a tady kovaříkovi jenom oči a tady je baterie, vodící proužek, diodky, návod, nálepky a pustíme se do vyrábění. Světlka zatím sedí a tam budu až nakonec. Tady se zatím se vezme tady, co potřebuje. Já jsem Bart Saga, Tina světa a tohle jsou obrázky těch druhů různých, těch mizů, který Tonda říkala a jako já mám třeba kovaříka, vypadá takhle vždycky někdy a pak bude vypadat takhle. První část, kterou musíme vyřešit, je baterka. Teď jsme tam dali diodky. Máme připravený, teď na to dáváme ozdoby. Já teď chystám obvod, aby baterka mohla rozníst energii po těch drátkách. A tady bude světýlko, protože dělám světlušku. Teď jsme přidali diodku, takhle na zelené světýlko. Už to jenom ozdobíme nálepkami. Máme hotovo.